Dobrý večer. Prosím vás, přátelé, zvykli jsme si na to, že hasičský bál je nejvýznačnější událostí Nezvěstic. A proto tam nesmí chybět přetančení. Letos bude přetančení inspirací k masopustu, abyste viděli, o co v masopustu půjde. Téma masopustu je z filmu do filmu. Přátelé, ještě bych chtěl upozornit, že veškerou chválu dávejte těm, kteří budou teď to tady na té ploše, a veškeré negativní poznatky, zkušenosti a zážitky směrujte na mě. Sedím tamhle v tom rohu, stoupejte si do fronty, bude vás asi hodně. Takže přátelé, toto je zároveň pozvánka na masopust, který bude 23. února.
23. února všichni na maso pustu. Děkujeme.